super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. V komentářích pod videí, ale i příspěvky na YouTube jsem četl, že chcete, abych udělal video na teorii o tom, že se v Avengers Endgame potvrdilo, že Tony Stark je ve skutečnosti adoptovaný. Teorie je zajímavá v tom, že jednak je v jedné komiksové linii Tony Stark opravdu adoptovaný a jednak jsou ve filmu přímo zmíněná data, která by teorii měla nahrávat. Takže jsem si o tom něco zjistil a teď si pojďme tuto teorii krátce rozebrat. A nejprve začneme komiksovým příběhem, ve kterém jsme se dozvěděli, že je Tony Stark ve skutečnosti adoptovaný. Stalo se tak poměrně nedávno, a to v komiksu Iron Man z roku 2013. Zde se odehrála poněkud matoucí diskuze mezi Howardem Starkem a Tonym Starkem, ze které pak vyplynulo, že Tony Stark je vlastně celou dobu adoptovaný. Dále jsme se dozvěděli, že Howard a Maria Starkovi měli i jiné dítě, což byl také syn, který se ale narodil s degenerativní poruchou a kvůli tomu krátce po jeho narození adoptovali dalšího syna, Tonyho, kterého vychovali, aniž by mu řekli pravdu. V tomto komiksu byla celá adopce součástí hlubší zápletky, týkající se i mimozemšťanů, což by se sice do filmového Marvelu nedostalo, ale ona událost, že Howard s Marie měli nejprve své vlastní dítě, které museli z nějakého důvodu dát stranou a pak adoptovat Tonyho, by se do filmu klidně dostat mohla. Přeci jen, Marvel filmy jsou hlavně založeny na Ultimate sérii komiksů, které jsou taky poměrně čerstvé. Takže za mě, proč ne? Jelikož je ale Tony Stark ve filmech mrtvý, tak by přímé odhalení toho, že je ve skutečnosti adoptovaný a že Maria a Howard nejsou jeho pravými rodiči, by podle mě působilo jako pošlapání jeho odkazu. Zvláště, když smrt jeho rodičů z rukou Winter Soldiera vedla k rozpadu jeho spojenectví s Kapitánem Amerikou v občanské válce. Tony. Did you know? I didn't know it was him. Shit. I just did you know. Ve zmíněném komiksu z roku 2013 byl totiž opravdovým synem Starků Arno Stark, který byl stejně geniální jako Tony a dokázal by tak nahradit jeho místo ve filmech. Ale já osobně bych ho ve filmech nečekal. Ale i tak se v Avengers Endgame dostal na odkazy na Tonyho datum narození, které se úplně neshodovalo s Marijným těhotenstvím. Takže by to mohl být alespoň odkaz směrem pro komiksové fanoušky. Takže se teď pojďme podívat, co to v Avengers Endgame vlastně bylo za odkaz. A začneme hned otázkou, proč vlastně kapitán a Tony Stark cestovali v čase zpět do roku 1970. A jak vlastně Tony věděl, že by se v tomto roce měli Pym Particles a Tesseract nacházet na stejném místě. Už od prvního Ironmana totiž fanoušci spekulovali, kolik je Tonymu vlastně let, k čemuž je samozřejmě potřeba jeho datum narození. A tento zájem o jeho den narození vzrostl ještě více po filmu Iron Man 2, kde byl vidět Tonyho omlazený otec Howard, který mu nahrál vzkaz, který si pak dospělý Tony pustil. Tony, what are you doing back there? What is that? Put that back. Put it back where you got it from. Where's your mother? Maria! Come on, go, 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 go. Tou dobou, tedy už musel být Tony na světě, a později mezi filmy Iron Man 2 a The Avengers zveřejnilo Marvel Studios oficiální složku Tonyho Starka od organizace SHIELD, kde bylo navíc uvedeno i jeho datum narození. A to je konkrétně 29. května 1970. Toto datum tak ti největší fanoušci Ironmana každoročně slaví jako jeho filmové narozeniny a jednak, co je důležitější, minimálně rok 1970 se objevili v Avengers Endgame na cestě Tonyho Starka a Steve'a Rogersa na misi pro získání Tesseractu a Pym Particles. It's about how much we have left. Where's the Avengers? We gotta finish this. You trust me. Po nepovedeném pokusu o získání Tesseractu si totiž Tony vzpomněl, kdy byly Tesseract a Pym Particles společně na jednom místě. A tím místem je ten stejný vojenský tábor, který navštívil Kapitán Amerika společně s Black Widow ve Winter Soldierovi a kde se potkali s počítačovým Zolou. Co jsme ale nedostali, je přesné datum, do kterého se Avengers přenesli. Tony Stark totiž před cestou v čase jen řekl, že má tak nějak přesný odhad data, do kterého se mají přenést,
což nejdříve kapitána úplně nepřesvědčilo, ale pak řekl, že Tony mu věří a společně skočili do roku 1970, protože Tony ještě řekl, že určitě ví, že Tesseract a Pym Particles tam jsou. Prostě že ví, proč to ví. Ve filmu se tedy přesně nedozvíme, jestli se jedná o datum 29. května 1970, tedy den, kdy se Tony narodil, ale ze setkání Tonyho s jeho otcem Howardem se dále co usuzovat. Takže se teď na to také podíváme. Podle oficiální Marvel Wiki stránky se totiž loupež Tesseractu a Pym Particles odehrála 7. dubna 1970, což by znamenalo, že do Tonyho filmového narození 29. května 1970 ještě zbývá měsíc a kousek. Tony by samozřejmě měl vědět své vlastní datum narození a také nejspíš věděl, že jeho otec Howard Stark a Hank Pym spolupracovali někdy předtím, než se narodil. Konec konců, to, že se tyto dvě postavy znají, jsme se dozvěděli už v prvním Ant-Manovi. Tony si tedy vybral datum, které je zhruba před jeho narozením, čímž si chtěl pojistit, že na vojenské základně bude jak Tesseract, tak částice Hanka Pyma. Ale zpátky do bunkru na vojenské základně. Potom, co Tony získal Tesseract, tak byl rozhozen tím, že narazil na svého otce. Ten mu připomněl, ať si nezapomene kufřík s Tesseractem, a pak se obě postavy dostali do výtahu, kde se udála důležitější věc pro tuto teorii. Tony si totiž všimnul a poznamenal, že Howard má v rukou květiny a kysané zelí. Na což ještě dodá, že Howard musí mít v plánu divoké rande. Howard se tomu jen pousmál a řekl, má žena čeká dítě. No a já trávím moc času v kanceláři. A zde se Tony Stark viditelně zarazil a vyděsil, což jsem si v kině vysvětlil jen jako pozastavení nad tím, že se v této realitě Tony zanedlouho narodí. Ale teorie jde o něco dále. Podle ní se totiž Tony nepozastavil nad chutěmi jeho matky na kysané zelí, ale kvůli něčemu jinému. Ve výtahu se totiž Howarda ještě zeptal, jak dlouho ještě. Na to mu sice Howard nedal konkrétní odpověď, ale je docela zvláštní, že by se Tony napřímo zeptal, za jak dlouho ho jeho matka porodí. Tony totiž musel před cestou do roku 1970 nastavit na kvantové GPS přesné datum, a to 7. dubna 1970. A jelikož věděl, že se má narodit 29. května stejného roku, tak je dle teorie dost možné, že pojal podezření, že ono dítě, o kterém se bavili ve výtahu, nejspíš nebude on. A v uvozovkách za to mohly květiny a zelí, které měl Howard pro svou manželku. Tony se totiž mohl v dětství třeba dozvědět, že kysané zelí jeho matka jedla naposledy ve třetím měsíci těhotenství či nějakou jinou podobnou spojitost, která ho v ten moment oprávněně vyděsila. Nebo se mohl dozvědět, že Maria dostala od Howarda květiny a zelí naposledy v den, kdy se Tony narodil. Což by tedy také nesedělo a Tony by si tím mohl uvědomit, že je vlastně adoptovaný. A pokud by teorie měla pravdu, tak by dávalo i smysl, co Tony o svém otci napříč filmy říkal, a to hlavně ve druhém Iron Manovi. V Avengers Endgame byl totiž Howard Stark z roku 1970 docela pohodový chlápek a rozhodně byl citově vřelejší než jeho podoba, která nám byla vykreslena třeba ve filmu Iron Man 2. Said the whole future was riding on me and he's passing it down. I don't get that. We're talking about a guy whose happiest day was when he shipped me off to boarding school. That's not true. Well, then clearly you know my dad better than I did. As a matter of fact, I did. He was one of the founding members of SHIELD. What? Tam ho totiž Tony popisoval tak, že s ním měl velice těžký vztah a že když jeho otec říkal, že ho miluje, tak mu to nikdy nevěřil a že Howard prostě nevěděl, jak být dobrým otcem. Oproti tomu Howard Stark z roku 1970 se na otcovství těšil, i když byl docela nervózní, jestli to zvládne. Pokud byl tedy Tony adoptovaný, jako v komiksech, tak se prostě Howard mohl těšit na své dítě, které třeba zemřelo, nebo bylo postiženo degenerativním onemocněním jako v komiksu, a Maria pak chtěla adoptovat další dítě, které ona sice milovala, ale Howard to už nedokázal. Pak sice pro Tonyho udělal onu známou nahrávku, ve které mu řekl, že ho vždycky miloval, ale také v ní řekl, že je Tony jeho nejlepším výtvorem. A to může jednak znamenat, že je Tony opravdu jeho, nebo že je Tony adoptovaný a jako výtvor považuje svou výchovu. Tak jako tak, úplnou pravdu či úmysl tvůrců se už ve filmech asi nedozvíme. Ale minimálně je zvláštní, že se Tony tak zarazil ve scéně s výtahem v Avengers Endgame. A celý vztah Tonyho a Howarda je napříč filmy docela komplikovaný. Takže další komplikace v podobě případné adopce
by mě ani nepřekvapila. Díky všem, co se na tuto teorii na přání dodívali až do konce. Pokud se vám líbila, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy a zároveň si koupit pěkný merch nejen ze světa Avengers, tak v popisku videa naleznete odkaz na jeden partnerský obchod. Dejte mi taky vědět, jak se vám teorie líbila a jestli by podle vás mohl být Tony Stark ve filmech adoptovaný. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.